Vážení diváci, s omluvami přerušujeme vysílání vašeho oblíbeného magazínu, abychom zařadili následující zprávu. Bezpečnostní informační služba zachytila depeši z čínské ambasády jisté nejmenované technologické firmě v Číně. Zpráva se nám jeví natolik závažná, že ji uvádíme v původním rozsahu. Drahý soudruhu řediteli, tato zbytečná osoba má na starosti servis tří robotů v budoucí provincii Česko. Dle vašeho přeosvíceného požadavku popíšu zkušenosti s jednotlivými modely pravdivě. Robot miloš je od počátku problémový. Trpí neřešitelným únikem provozních kapalin, takže je možné jej uvést do chodu jen přibližně jednou za týden. Procesor svým výkonem nestačí na zamýšlené funkce. Což se projevuje například záškuby servomotorků, které řídí mimiku. Podřadný latex, který byl použit na kůži robota, prochází takovou degradací, že model už prakticky vůbec nepřipomíná původní objekt, za který byl při první návštěvě naší vlasti vyměněn. Zdaleka nejhorší problém je ale v oblasti umělé inteligence. Ta postupně degenerovala do dnešního stavu generátoru náhodných věd. Upřímně, model by se nedal uplatnit ani na nenáročném africkém trhu. V Česku však, k mému překvapení, stále plní svou funkci. Pokud jde o robota Lipovská, toho jsme pro jistotu umělou inteligencí nevybavili vůbec. Proto je nutné, aby jej ovládal zkušený operátor soudruh Bobošíková. Bohužel, datový tok nutný pro jeho provoz musí být tak silný, že je nutné, aby byl robot ovládán z bezprostřední blízkosti což nepůsobí dobře. Z tohoto důvodu jsme robota Xavera, Nakonec umělou inteligencí vybavili. Přestože k mání za rozumnou cenu byla jen úroveň kuli. Zdá se, že Xaver plní své funkce. Na váš dotaz, zda je robotem i ovčáček, tak ku podivu není. Rozhodně není náš a zdá se, že ani ruský má původní domněnka, že by mohlo jít o stroj třídy Teflon, se nepotvrdila. Dle mého pátrání jde překvapivě o biologickou entitu, i když se zdráhám použít slovo člověk. S pozdravem čest straně a číny lidu, váš ponížený služebník Lipo. P.S. Další roboty neposílejte, tihle budou k zamýšlenému účelu bohatě stačit. Konec zvláštních zpráv.